pomsta je sladká. Jo, s partnerem a s partnerkou je někdy velký problém. Marek řeší to druhý s partnerkou. Ahoj, Marku. Ahoj, Láďo, ahoj. Ahoj, tak já poslouchám, o co jde? No prosím tě, moje přítelkyně Pavlína, to já s ní mám takový trápení, prostě neustále si s někým píše, jak přes ICQ, tak přes mobil, a pořád prostě jí chodí miliony SMS, když ráno zapne telefon, prostě se to nedá vydržet a já už to chci nějak řešit, jako. To samozřejmě chápu, Marku, vydrž na telefonu, jo? Jasně. Ano, prosím. No, dobrý den, tady je Janík z firmy Hubička. No. Prosím vás, no, dobrý den, mluvím prosím vás s Pavlínou s... No, u telefonu je to... Podívejte se, poslouchejte mě, já jsem na vás dostal tip, jakože byste si chtěla přivydělat jako pár korun. Co vy na to, co o to myslíte? No, spíš o to jde. Já jsem číslo na vás dostal od jednoho našeho známého společného. Nemůžu říct, kdo to je, protože to je zároveň jakoby náš klient, ale podívejte se, my teďko tady zkoušíme jednu, než mi zavěsíte, poslouchejte mě, jo, erotickou linku, jo. A ještě než mi zavěsíte, tak vám na rovinu řeknu, že je to fakt slušně placený, jo. Jde prostě o desítky tisíc korun měsíčně. Tak mám pokračovat nebo... No, já nevím, tak zkuste to. No, tak já to zkusím. Je to teda vždycky jako za počet telefonátů, ale za jeden hovor můžete mít klidně pětistovku, jo. To záleží čistě, jak jste šikovná. No, tak to jako já jsem 100% šikovná. A já se chci zeptat, jako jestli se na to troufnete, tak jako pokud chcete, můžeme to zkusit. Jenom si představte, že vám jako někdo volá, jo. A tak jako, jak byste se mu třeba představila? Jméno si můžete samozřejmě vymyslet, je to na vás, jo. Ahoj, tady Klára. Co taky tvé přání? Ráda ti splním všechno, o čem budeš toužit. Dobře, chci se zeptat, jenom kdybyste si představila teďko, že máte jako na telefonu chlapa a že ten chce slyšet něco jako, něco, co se stupňuje, jo, jako třeba, dejme tomu orgasmus, svedla byste to jako? Tak to jako určitě v pohodě, protože orgasmus stírám pořád v podstatě. Aha, tak to by mě zajímalo, jak to teda pak vypadá, jako jestli si teda na to troufnete, tak pojďte do toho. No, tak vypadá to asi takhle. Jo, za to. To je skvělý. Ty jsi ale zvíře, jo, jo. No, musím říct, že teda je to slušný, teda jako předstírat teda umíte hodně slušně, to teda se fakt musí nechat, jako. No, tak jako, opět dneska nic na mě, že jo, takže já už jako, ten předstírání jako není vůbec žádný problém. Aha. Jako, jestli jsme se nějak mohli třeba domluvit, jsme tak jako nažavili, takže bychom se klidně mohli přejít a bych vám to předvedla klidně naživo, že jo. Pomsta je sladká. Tak to teda, to seš teda dost hustá, jako fakt, jo. Co? To mě nemůžeš prostě normálně říct, že ti to se mnou jako nebaví ty postely, nebo já nevím, to se to musím dozvídat takhle, takovýmhle způsobem. Ježíš, co tam děláš, medvídku? No a to jako říkáš v posteli jenom, aby jsi mi udělala radost, nebo co jako? Ne, prosím tě, počkej, tak vůbec to tak to vůbec není, medvídku. Neumím to, nebo co jako? No, prosím tě, to není, já to prostě nechci takhle po telefonu nějak jako rozpitvávat, víš. No hele, víš co, tak pohádáme se o tom doma, jo? No, tak zatím ahoj. Chcete se taky pomstit? Nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.